Round one. Your objective is to hide and score. To si ty kokot. Co si dám toto, vieš? Veď, hon, my sa máme skryt. Áno, ty do toho sena choď. Potom povedz aj ja použijem svoju super schopnosť, aby som ho odlákal. Aby si ho odlákal? Aj ty to máš? No. Dobre, ale ty to asi nemôžeš použiť, to bys musel byť tu. Lebo ja to mám tiež, tak ja ho odlákam tiež. Piče, je niekde tu. A kde? Oni majú jaké postavy, ja už aj neviem. Hen to môže byť on jeden. Ne, ten ne. Ten. Á, tento to byl. Čaute. O, koľko tých to tu je? Čo ti jebe, tu mňa nenajdu. Tu mňa nenajdu. Hen ten to je. Tuto, tento. Utekaj, kokot! Piče, nestil. Teho to keď tak ešte daj. Alebo ne, ty utekaj. Shit. Stil som ho dodal, ale potom ho, ty babi. Desi, ja ťa potrebujem. Kokos, tu sú sami títo. Á, do piči. Tu je kokot. To v tom videu budú samé kokot, piča. To dzeci ani kúkať nemôžu, ale vyhrávame. To sme dvaja, ty kokot. Ja však neviem, koľký sme. To sme dvaja, ty kokot. Dvaja. Len za tebou. Za mnou, vidím ho. To, ja ho mám stále označeného. No, daj ho, ja... To je ten označený. Daj, ty čo si ho nedal? Za tebou je. Čo si ho nedal? Nemal si ho označeného, či? Mal, ale na chvíľu som ho nedal. Tatko. Ty čo si ho nedal? Však ale chápeš, no. Ne. Krbísk, noob. Tady je jeden. Tady je druhý. Ne, hej, druhý, to píp. Takto, oho, kukni, ona je z toho zrušená, už ne, už sa vyrabila. Môj pomoc, ty kokot. Mňa zabili. Desi, no. Bežím k tebe, ide. Bež, nejde za tebu. A ide. Utekaj! Ja idem hore. A oni idú za mnou. Ja idu po mne. Kokol, idu po mne! Kde si piči? Nevím. Poď ku mne. To ma uvidíš. Jo, idem. Idu traja po mne, ty kokot. To je jeden. Toto je druhý. Dvoch som dal. Čo ti jebe? Ale ne, chápeš, no. Trápne, jak rezem vo vani, takže... Koľko je to, vyhrávame, ty kokos. To proste skillery, výpa hrad. Keš? Idem do... Kam sa skovám? Do sena? Do sena. To je najlepšie. Mne sa za kolo objaví, že... A môžem dať, že aby utiekla preč? Áno, môžeš. Ale to si nemal, to sa až potom mal dať. A zabili ju! Ty kokot! Hej, tu sú, ty mne zajebali ma zase. Ja ho vidím. Chceš pomoc? Do piče, dali ma, nevidel som ktorý. Tu som za tebou. Kde? Dobre. Utekám! Kde sú? No piči! Kokoti! Do piče, no. Henten za mnou. Zabodol mi ten hack do prsa. To co má byť.
Ale celkom v pohodě jako. Jsem zvědavý, či my někoho najdeme v chill. Ale musíme spolu. Takže. Fajn, takže pome, deši, toči, jdeme na ňu. Jdeme na nich. Na zmrdol. Můžete do piči. To už bude ťažší, keď jsme dvaja. Schovávání bylo celkom pohoda. Oni jsou všetci pri sebe, to je vidět. Dám léčku. Ne, to je kokotina. Ale já dám tehoto. Dobré, stihl jsem. A že kokotina. A to fakt, ale já jsem nemyslel si, že oni budou taky drbnutí. Chápeš, oni jsou tam už od začátku. A zrazu prostě, to... To jim mohlo dojít. Ale hen ten typek se už... Ne. Tu je někde. To jde. Za mnou. A dobré. Koko, ty jak ho podrezal. Tu žensku bude pleskat. On to už opustil. Někde tu je. Hen. Dobré. Počkej, já tě zdvihnem nějak? Ne, nezdvihnem. Ale tu je ještě někde. To cedí. Kukni, jak ho vytáhnem. Řeku tu kopačku. Odpojí se. A dva versus dva. To jde. Uteká. Ale já mu tam jde. Pítře! Dobré. Jde za mnou. Tu je kokot beží. Vidím. No pojď, skoč mi tu do náručí. Slabý svak čaj. To je další. Oni nabíhávají do píče. Nechápu, ale asi to, nevím, asi jich to už nebaví, alebo čo. No pojďme za dalším. Oni, jich to už nebaví. Dobro, já se netrpím. Další. Však ho zabij. Nemohl jsem, proč jsem nemohl? Mám ho označeného, utekaj. To už nic. Který to bol? Tu jsou dvaja. Tam zmizel. Či nic. Ište do piče, už obývá. Ne, ište. Hene. Ten druhý, ano. A je ten druhý? Ne, já jsem si chcel kopnout. To je on. Ještě jeden tu je. Ale kde? Piče, já jsem se netrefil. Já nemůžem, nevím proč. Co nemůžeš? Hura, nevím prostě, nechápem proč jsem nemohl ho prostě...
já jsem ještě nepoužil léčku, no, ty na piču. Na to, no, to prostě. Zajtra škola nepříjemné. Idem já. Dobré, OK. Tak, já to půjdem dneska asi dávat na YouTube, takže... No to Dark Souls tam drblí.